Asi jste teďka zvědaví, za co tato slečna utratila 500 000 korun, které dostala při žádosti o ruku. Bylo to nový auto? Hromada oblečení? Šminky? Nebo nový prsa? Řekněme si upřímně, to je to poslední, co by Johanka potřebovala. Ne, Johanka se rozhodla peníze vložit do společné budoucnosti a použít je na rekonstrukci bytu, do kterého se společně stěhujeme. A že to ten byt skutečně potřebuje. Připravte se na záběry z našeho největšího životního projektu, při kterém vzduchem lítaly peníze, tekl pot a krev a obecně se děly takové bomby, že jsme se nakonec rozhodli celou rekonstrukci hodit sem na náš hlavní YouTube kanál, i když je to trošičku v blogovém stylu. Zkrátka je to rozhodně etapa života, u který chceme, abyste byli s náma, tak pojďte na to. Vítejte u nás doma. Tihle dva naivní mladěši zatím vůbec netuší, co za peklo je čeká. Rekonstrukce proběhne ve 100 let starém bytě, který zažil přes 50 poctivých let kouření, 2 vytopení a mnoho dalších bytových úrazů jako zničené elektrické obvody, prasklé plynové trubky, karmu před výbuchem a vůbec, pojďme to vzít radši celý od začátku. Bod číslo 1. Všechen bordel. Kéž by se bordel dokázal uklidit sám, tak jako Johanka. Ale tak to bohužel nefunguje. Nejvíce času vám zabere u každé věci promyslet, jestli má smysl jí zachovat nebo vyhodit. Co tohle? Hele, prosím, to je Walkman z doby kamenný. Ty strčíš rovnou do ucha, ne, tyjo? Vyhoď to, prosím tě, dej to rage. To se ještě bude hodit, ne? No, to se bude hodit, no. Je to pronošený? Není. Vypadá tam... to jako nový, vypadá. Prodáme. Kdyby jsi chtěl nadechnout třeba tak 100 let starýho inhalátoru, tak můžeš. Ty ve, to je ta eutanázie, ne, tohlesto? To máš prostě v Česku zadarmo, ty ve. Ale našla jsem klíč k mému srdci. Já jsem o tom schovala dávno, aby opravdu ten nejchrabřejší řitíř ho našel. Řitíř. Řekla tato jemná slečna skutečně řitíř? Chytej! Vrátil se. 12.3.2001. Ty kráso. Ty kráso, tak to už je jako legenda, to by se možná dalo prodat třeba i za 20 korun. To si myslím, no. Ty kráso, biolit. Zabije komára. Myslím si, že při tomhle stáří to zabije i člověka, ty ve, kdybyste na ní nastříkal, ty ve. To jo teda. Rich. Rich. O, pozor. Mezi mnoha zbytečnostmi jsme však v bytě objevili i historické stylovky. Gramofon, který ale bohužel nefunguje. Tak aspoň takhle to vypadá, že funguje. Aha, on je trošku vybrakovaný, no nic, no. Dámy a pánové, největší poklad, co jsme tu našli. Ty krásno. Normálně VHSka, ty vole. Plně nová zabalená. Připravená k nahrání nějakého skvělého filmu, co poběží v televizi. To je bomba. To je fakt šílený, že člověk si musel film nahrávat na takhle velkou věc, co? Jo. V dnešní době fleška, takhle něco, úplně jedno to je. Jo, na velikosti nezáří. Čím menší, tím lepší, viď? To si tím chtěla říct, jo? Přesně no, to byla ta message. Tohle je asi nejmenší skřínka, kterou jsem kdy v životě viděl, jo. Tam je pokladu, tady je pokladu lidičky. Ty kráso, nejdek na maso. Dobrej, ten ještě pojede, ten tak pojede. 50 let. Made in Czechoslovakia. Ty vole, no tak to je kvalita, ale. To je mi ale přehledná skříňka. Vypadá jak stará nabíječka na autobaterii. Ve skutečnosti to ale byl detektor lži. Víš tam něco? Těžko říct, takový rozmazaný. Taký ostrov na obzoru? Hlava na obzoru! Nějaká hlava tady je, no. Je tu moc světlo, vypni ho. Stlum to světlo. Máme to druhý. No. Jo, a na záchodě ještě vypni světlo. Dobrý. 430 korun československých. No, za starých let to byly jiný ceničky. Jak tomu tak bývá, ve starých bytech se vždy nachází mnoho knih. Některé jsme ponechali a ty ostatní darovali do domů pro seniory.
Dokonce nás to inspirovalo k naší vlastní knize. A svojí mocnou paží se po něm natáhla a urazila mu 4 zuby jedním tahem. Máte tam zaznamenané? Je to tam. Další řádek. Pes vyskočil 4 metry vysoko. No tak pište, ne? Nepíšu, ne pane, diktujte trošku pomalej, opravdu se nedá stíhat tady na týhle novodobí technice, to zase jako není úplně. Ty ano, tam by se dali sepisovat ještě věci. No tam by se dal psát ten scénář novýho filmu, no? Dal by se. Tak dámy a pánové, mnoho z mladých dneska neví, co to znamená, když někdo dělá Zagorku. Zagorová Hanička byla naše kdysi dávná hvězdička. A zjistili jsme, že tady jsou normálně veškerý LPčka. To krásný. To vzniká tyho básnička. Všechno se to rýmuje. Má tady vlastně úplně všechny alba. A co je frajeřina, tady už vidíte, že prostě zjistili časem, že ty desky jsou moc veliký. A tady vzniklo první CDčko. Wow! Mají trošku větší. Tady Michal Tučný, všichni známe, ti, co neznají, by se měli stydět. Always the ways, ať má dost, no ukradl hodně amerických písniček. Kája God. Máme tu i Káju, je tu s námi Kája, podívejte se. Mezi knížkama jsme tu našli i knížku, která vám prozrazuje tajemství nunčaku umění. Se všemi, ty bláho, je to starý, se všemi polohami. Kráso. A jak dostáváte v tom abičku, tam byla vždycky nějaká taková ta hračka, ten bonus, něco navíc, ten dáreček. Tady jsou k tomu nunčaky. Ty kráso! I když to vypadá buchví, jak nejsme pozitivně nalazeni, ve skutečnosti jsme se snažili pouze držet náladu nahoře. Protože to bylo celkem potřeba. Jsme na úplném začátku. Čím dál tím víc ztrácím iluze, že se nám to někdy podaří změnit v prostor, který bude fakt nádherný. A který nebude smrdit. Řekla bych hashtag pray for Aika Johanka. To bude fakt krása. Další úžasný poklad toho, co jsme tu našli. Staré, kvalitní. Kazety. Co máš u sebe? Tady jako není to popsaný, ale tady napsaný nic moc. A tady ještě ujde. A tady máme hodnocení na Michaela Jacksona. Blbé. blbé, jako opravdu. Kromě technologických vymožeností bylo v bytě mnoho textilů všeho druhu. Některý jsme ponechali, zbytky z hostiny molů jsme vyhodili a ostatní nastřádali do pytlů na speciální výlet. Když do kufru auta tlačíte plný černý pytle, tak se na vás fakt lidi kolem koukají jak na nějakého převozníka mrtvol. To teda. Tak pojď tam s další mrtvolkou. Plné auto černých pasažérů. A jedem. Tuto cestu jsme za den absolvovali skutečně mnohokrát. Jelikož jsme našli v bytě hodně textilu, který už nikdo nevyužije, tak jsme se ho rozhodli hodit do takových těch textilových kontejnerů, kde to vlastně odvážejí do nemocnic, armády, spásy a tak, takže tím pádem člověk s věcma, který nevyužije, tak může ještě i pomoct, což je super. Takže vzhůru do toho! Děkuji za pomoc. A mají to tam. Po náročném zvedání si Ike došel vylulat. Ještě k tomu zalijeme lesy. Dneska fakt přímo sršíme dobrýma skutkama. Natočte si ho, čural na veřejnosti. To je on. Tato rekonstrukce bude mít zhruba ještě 5 dalších dílů. Likvidace nábytku, bourání zdí, malování, vybavování bytů a tak dále. A teď je jenom na vás, abyste nám dali do komentářů vědět,
jestli máme i další díly házet na tento hlavní kanál, anebo je radši přesunout na blogový. Je to jenom na vás. A my se těšíme zas u dalšího dílu.